Město připravuje modernizaci naučných stezek. Ve Vysokém Mýtě a jeho okolí slouží lidem pro poučení a k oddechu už více než 20 let. U jejich vzniku stála Vysokomýtská organizace Českého svazu ochránců přírody, která iniciovala vznik 4 naučných stezek. Původní naučné stezky Vysokým Mýtem vznikly de facto na konci minulého století a protože jejich stav někde už naučné cedule úplně chybí a někde i ty informace jsou zastaralé, tak město přistoupilo k myšlence jejich obnovy a de facto i trošku modernějšímu vzhledu a charakteru. Nové naučné stezky by měly být kompletně interaktivně propojeny s webovým rozhraním, to znamená, že důležité informace, které nebudou na konkrétních panelech zobrazeny, si mohou uživatelé přes QR kód rozkliknout v mobilním telefonu. Realizace první nové stezky by měla proběhnout v nejbližších měsících. V současnosti se pracuje na prvním okruhu, na městském okruhu, který bude věnován zejména historii. Na 7 zastaveních přiblíží zájemcům historii města, památky a významné osobnosti. Z hlediska budoucích okruhů naučních stezek, které by měly vzniknout, bych se rád zmínil o okruhu přírodním, který povede z města směrem na Vinice, a dále okruh duchovní, který povede z města směrem na Knířov a dále Vraclav. Naučné stezky se tak zcela promění. Přibudou nová zastavení a jiný bude i jejich obsah.